dobře. To jsem chtěl říct ještě něco, že prostě chybí tady, ale kandiduje. A jo, dám slovo dál. Dobře, děkuju. Jo, zbroj. Vladimír Zbroj. Jo, Zbroj. Vladimír Prokop Zbroj. Jo, Zbroj. Co to je Vladimír Prokop Zbroj? Destruktivní opozicí, rozhodně buldozer, to jsem já osobně. Já bych chtěl tady říct, že mamut není goleb. Je důležitý si dát na pozor na státní dotace taky, aby k ním nebyli přidělováni nějaký přistěhovalci, což teďka hrozí. Je přece jenom výročí mnichovské zrady, takže prostě lidi neskáčou. No ale ani já bych jako si nešel skočit, protože... Fakt ne? Ne. Jo, zbroj. Mamut není goleb. Rozhodně buldozer by to vyřešil. Já si myslím, že to, že tam není potřeba vůbec nic řešit. Udělá se z toho parkoviště a bude to vydělávat. Mluví pan Zbroj? Jo, Zbroj. Pan Zbroj? Jo, Zbroj. Co to je Vladimír Prokop Zbroj? Já jsem zapomněl. Tak dejte zase tradičně slovo dál. Jo, zbroj. Dám slovo dál. Jo, zbroj.